způsobem. Ano, rodina Isovo-Termerovic. Tak já navážu na Simonu a přeju si, aby nejenom nepršelo, ale aby třeba vyšlo slunce. To je dobrý. Marto. Já přeju hlavně zdraví. To teď mi to zkazila. Já jsem chtěla říct, aby nebyly kroupy. Tak co teď, no, to jsem věděla, že to Stašovi poradím a budu v úzkých. Ať vyjde duha. Tak já popřeju, ať jsou všechna prsa zdravá a krásná a mohli bychom se klidně všichni v jednu chvíli teďka společně hromadně promasírovat. Já začnu teda, jo. Já přeju totéž a ať se nás prostě chlapi díky tomu, že budeme mít krásný, zdravý, promasírovaný prsa, užijou. Tak já vám přeju, abyste všichni došli, aby nepršelo, aby nebyly kroupy, aby byla možná i duha a možná aby vyšlo i to sluníčko. Už vidíš, jak jsem dlouhá. Ale hlavně, abyste neměli puchejře, abyste měli dobrý pocit. Jste úžasný. Takhle se na vás na všechny ježišmarja, úplně třešničku na dortu bych zapomněl. Danielko. Já jsem doufala, že zapomeneš, protože už bylo to sluníčko, ty kroupy, ta duha a teď Monika ještě řekla ty puchejře, což jsem jako doufala, že už je poslední, že to neřekne, takže já fakt nevím, co říct. Takže uvidíme se v cíli. To je krásné stání. Dámy, všechny honem připravit ke startu k balónkové bráně, protože za několik málo minut to vypukne. Prosím.